Ano. Samozřejmě něco se k nám třeba dostane, že nám to ty lidi řeknou, když... No já myslím třeba sociální sítě a tak. Sociální sítě, já se starám o svůj Instagram pečlivě a jinak se nekoukám v podstatě na nikoho ani na Facebooku. A Facebook ten v tuhle chvíli já třeba beru jako sociální síť, která ustupuje, podle mýho větší prostor má tak nějak Instagram. A tak mě baví spíš tahle ta síť. A co vy, Tomáši, jak je to se sociálníma sítěma? Čemu dáváte přednost mi? Samozřejmě, já to sleduju taky. Ten Instagram si pečlivě vedu kvůli svý nějaký... Počkejte, pardon, vy tam třeba máte fotky ráno, že jo? Počkejte, my máme tady nějaký fotky. Tak to jo. Vidíte nám s tím. Ne, ale a tak vy ráno vstanete a uděláte si fotku třeba? Ano. Tohle ne, tohle chápu, to je... To jsem na rybách. To jste na rybách, jo? Orlík, ano. Ale tam musel být někdo třetí, kdo vás fotil. Kamarád rybář, ne, kamarád. Boris? Kamarád rybář, jo. No a takže třeba tohle, no a teďko druhá věc je, komu se to posílá, to se tam dá? Tohle... Tomu rozumím, to je ráno, nebo? Tady to není ráno, to je na jednom výletu a já se přiznám, že pro mě... No výletu se tam zavadili o výřivku, nebo co? Ano, ano. No jeli jsme na romantický víkend, na jeden hotel. Aha, a zavadili jsme... Ale se, ale výřivka, no, tak se pojď vyvířit. My na výlety i jezdíme, jako no. Pano, Tomáši, teď jen tak mezi náma. Co tomu říkáte takhle fotograficky, ta potetovaná ruka? Já myslím, že to je hezký. Že jo, to líbí, no. Ono, tak na fotky je to dobrý, jinak nevím, ale na fotky je to dobrý. Protože člověk nevypadá taky tak naze, jako nebo nahej. Vypadá to vlastně, že je trošku krajka. Mně přijde, že to je přirozené. No, ale tak to jste byli spolu na výletě. Ano. No. Čili vydáváte takovýhle idylický fotografie. Taky. Nějakou z hádky nemáte? Hádky mi se nehádá. Tohle je ovšem už úplná kýčárna, ne? Jasně. To jsme byli v Tatrách. Nebo kde jako Tatrách. Dobře, a zase tam někdo třetí. No kamarádi. Jo, kamarádi, jo. Vy se také koukáte sobě do očí šťastně. Tak vy jste obrněný teďko tím vaším vztahem proti všemu tomu zločinu okolo vás? No a tak já si myslím, že máme docela silný fanklub jako zastánců. Já to nevnímám nějak, jako že by to byl jenom hon. Já jsem akorát byla v šoku z toho, že když člověk začne chodit s Tomášem, tak předtím jsem byla zvyklá, že má člověk bulvár za zádama, když něco provede nebo když jde na akci a sám si jako naběhne, ale Tomáš chudák má bulvár za zádama denně, neustále. Ne, asi ne. No a bych řekla, že v podstatě jo, není asi den, co by něco nevyšlo, že jo. My to nesledujeme, ale většinou to k nám dostane, říkám, že nám to někdo řekne nebo napíše, co zase si o něm přečetli v takovém tom čas na kafíčko a rytmus pro muže, pro ženy. A tahle ta kniha to ještě umocnila vlastně. No, to je pravda. V jakém smyslu? No, tam píšu o lidech, který mi ubližovali, který mě voloupili, okradli, který nemluvili o mě hezky a já měl potřebu to prostě do té knihy dát, no. No dobře, tak tomu rozumím, že jste si chtěl tak, jak si udělat... Já jsem si chtěl udělat pořádek. Jo? Jo, jste takový vyhladovělej na některý malý. To jsem chtěl říct, že jsem takový jako vyprahlej hodně. Takovou máte žízeň na někoho. Mám žízeň, no. A tak ono, když se počká, ono to opadne zase, ne? To jsem si myslel právě, že vůbec. Vůbec, drží to? Když jim dáte velký prostor, tak oni začnou víc a víc a ono se to stupňuje a pak jako už... Ne, já myslel vy, že vy stydnete, že vás to tak... Ne, no tak záleží. No. Ale to taky říkal, já dám zatím pitíčko. Já si na to počkám, no. Jo, to já si jaký počkám. No takže, Kačko, řekněte nám, jak to vidíte. I kdyby chvíli byla nějaká indispozice, když spolu budeme další 20 let, nebyla bych nevěrná, ne. Ne, já nemluvil o chvilkový indispozici. Jo. Já mluvil o tom, že jako když všechno klape, funguje, šlape, a tohle jediná věc se nějak nedaří. Něco tam je, nikdo neví, co čertové. Je tu Jindra, s tím je to paráda. Tak co s tím? Děkuju. Jsem použil jméno Indra, není to tam někdo zrovna náhodou konkrétně. To mě tak napadlo, ne. Aby do něčeho nevlít ještě já. Ne. No tak to jsem myslel, Kateřino, rozumíte? Tak... Ne, já radši bych měla sexuální půst, než Tomáš. No to jsem chtěl vědět, vy byste měla radši sexuální půst? Jo, vy jste věřící? Jsem. Takže byste se mohla utíct k modlitbě a tak. Ano. A vy byste byl ochotný mít sexuální půst? Asi jo. Ne, asi. Že byste pak řekl po 14 dnech, tak ne, čověč.
to... Ne, já jsem to řekl špatně. Samozřejmě, že jo. Jsem musela zmáčknout koleno. Ježiši. Znáte to tak, ono je jedno, co se řekne důležitý, jak to pak je, no. Ale já říkám, když to funguje, tak prostě není důvod. No když to funguje, není, no tak... A nám to funguje to... zatím, tak jako... A doufám, že bude a dlouho vydrží a... Ne, to jo, to já se ptal, protože jste říkal, že jste ten hlídač. Tak jsem si říkal, on možná neprošel tím mým mikrokurzem. Jo, protože jsou určitý alternativy, kdy to lze za jistých okolností při určitý sebezapření přijmout. Protože jsou zase jiný hodnoty ještě, že? Ne, pro mě je to nepřijatelné. Tak jste se vrátil zpátky na začátek. I po té terapii určitě jsme zpátky tam, jo? Mě nepomohla, no. Já prostě... Pro mě to je nepřijatelný, protože já jsem v tomhle tom dlouhodobě žil a už bych to nechtěl opakovat. No ale taky, byste se to taky dozvěděl až později, ne? To součást nevěry, že se člověk to dozvěděl. Tak samozřejmě, když o tom nevíte, tak a máte spoustu kamarádů vedle sebe, ty to ví a vy jste ten poslední, který to neví, no tak většinou bývá. Ano, no to je ta lidská solidarita. Tak, takový opravdu. Jde o to, s kým to je vlastně solidarita, výborný, že? Přesně, no. No. Tak je to opravdu, je to špatný a máte pravdu. Dozvěděl jsem se to díl a o to je to bolestivější a vlastně děláte pitomce a proto bych už to nechtěl zažít. A vy sám? Já ne. Já jsem si to odbil už. Jo, takhle. Vy už jste si to odbil? Já jsem si to odbil. No a vy máte teda koncept, že takhle byste si to drželi, nebo uvažujete o tom případným sestěhování někdy? To ne? Samozřejmě. Časem určitě, jo. Jo. Pardon, Kateřino. Jo, určitě. Časem si myslím, že spolu budeme chtít být pořád. No, a zatím je to takový to randění, o který jsme se připravili, v jakýmkoliv vztahu jsme vždycky byli, tak to bylo rychlé řešení problémů a sestěhování a pak moje problémy jsou tvoje problémy a naopak, což ano, to by v partnerství v podstatě mělo být, ale myslím si, že ten první rok klidně není potřeba hned řešit. Ne, to ne, no to vůbec, no prvních 10 let se nemusí bydlet spolu. Mně stačí ten rok, roka. Pokud jde o společné bydlení, tam je důležitý spíš to dožití než začátek. To je pravda. A taky tam hraje roli třeba... Ty dva slaboši si musí pomáhat potom, ale... Ne, ale u mě taky hraje roli fakt, že mám 7letou dceru a než vůbec se to tak jako prokombinuje, aby to všechno bylo v pohodě, tak já ji nechci pořizovat žádný tatínky na chvíli a chtěla jsem v Tomášovi mít jistotu, že se o něj můžu opřít, že ten vztah vydrží. Jo, takže vlastně on je v takovém zkušebním období. Jak dlouho? Myslím, že ho překonal. Už ho překonal? Jo. No a vy máte, Tomáši, kolik dětí? 3? Já mám 3, no. 3. Teď se zadrh. Ještě to přepočítával rychle. Ale... No. No tak s těma se to zlepšilo, jste říkal? S těma staršíma? S těma staršíma, jo, no. No. A tam s tím mladším to budete muset asi vyřešit s tou partnerkou nějak, ne? To bude velký problém, no. Jo. No a neuvažoval jste o mediátorovi? To znamená, že to vyřizuje někdo třetí? Já jsem tam chodil. Jednu dobu jsem chodil k mediátorovi a vůbec mi nepomohl. Ne, ale že by vám to tak jako zkusil někdo? Ne? Tam je velký problém. Jo. A co? Ta paní. No, umím si představit, jaký problém by řekla ona. Ten pán. Samozřejmě, no. Ale jo, no tak... No. No ne, tak že jo, to by se vám žilo o to líp ještě, ne? Samozřejmě, no, ale říkám, je to teďka budou nějaký soudy, tak snad se to vyřeší. Myslíte u soudu? Soudy to nevyřeší. Já věřím, že jo. No tak už jste absolvoval nějaký soudní rozhodnutí a jeho následný výkon? Pak? Jo, 5 let předtím, každý půl rok jsem tam byl 2x, takže já už jsem zběhlej v tom. No ne, to byly soudy s váma, jenom to nebyly vztahu. Ne, jo, děti. No to taky. No tam jste si to sám dodržel, tam ale jsem si to... Tam jsem si to odseděl, no a je pravda, že i u dětí těch soudů bylo hodně. No, protože když to ten druhý nedodržuje, tak zase se jde k soudu, že jo? Ale pak už jsou nástroje, který ten soud prostě udělá tak, aby ten partner, druhý partner nebo ex-partner ty pravidla dodržoval. Ale vy tam někde popisujete, myslím, že jsem tam někde četl, když jsem tím listoval,
pro vás to byl úder hned to první setkání, že jo? A nebylo to už tady jako na čaty? A jo, bylo. Malinko, už jsme pokukovali, Jo. Jo, už to ve vás malinko. A pak se mi ztratila. Jo, mrška. Pak mi do toho vletěla jiná osoba. Bohužel. Jo, rozptýlení. Rozptýlení. Jo, takový jenom časový předěl. A pak zaplať pánu, že to přišlo. Pak bum ho. A to vy jste zavolal Kateřině, jo? Jo. Jo, jo. Já už sledoval další dobu. Ježiši. No tak. Ne, ale proč by mě to zajímalo? Jestli jako jste zavolal mobil, normálně telefonem? Ne, napsal jsem. Napsal, jo, to je správný. Jo. Dopis jako, nebo mail teda. Nebo SMS-ku? Zprávu, ano. Zprávu, SMS-ku. No, to se dneska hodně jako dělá. No. Je to takový poloosobní, že jo. Koukal... A co jste napsal, na kafíčko, nebo? No. Ne, napsal mi na Facebook. Na Facebook jsem. Napsal, pochválil mi fotku. Jo, lajkoval jsem jednu fotku krásnou, tímhle to začalo. A já myslela, že si na něj někdo hraje, takže jsem mu napsala. Tak, a já a jsem. Co jste mu napsal, pardon, mě to. Že to je nějaký fejkový účet, že jako jo, že to máš. Nehraj si na řepku, frajírku. Přesně. Kafíčko, nehraj se, já ty věty znám. No a teď, kdyby někdo Kateřině napsal pod fotku like, jakože to je možný. Já myslím, že se to děje, že ji lajkují i chlapi. Fotky. No díváte se na to? No ale když napíše někdo komentář, tak to řešíš docela. No tak samozřejmě, tak... Ne, ono to vypadá jako, že to vypadá jako divně, ale je to tak, jo. Já samozřejmě, že to řeším. Jak to řešíte? No tak se ptám se, kdo to je a proč to je a proč ti píše tohleto. No. No dobře, a tak to se budete vyptávat celý dny třeba. To je 20 lajků a máte večer. Ne, já to mám nárazově. Já nechám jakoby usnout na babřínech a pak pohodím. Jo? Že prostě jsem jakoby jako jo, hodnej. Čili byste hodnej vedle v pokoji na počítači. No. Až se to nakupí, Hele, chtěl jsem se zeptat tady těch 30 lajků. Tak. No dobře, ale za to Kateřina nemůže, to tam někdo posílat. Samozřejmě, no. Na to tak. Dá se ho teda odzablokovat, že jo? Samozřejmě, ale my to máme, my se ptáme, kdo píše, kdo volá, my to máme v tomhle tom jasnou rovinu a férově, že prostě když někdo zavolá nebo někdo napíše pozdějiš, Tomáši, tak si to sdělíme. Vy jste náš oblíbený host, už jste tady po třetí. Ano. A klidně vás pozveme i po čtvrtý. Myslete na to jenom, že si zase budeme pouštět tenhle díl. No, vždycky si dáme kus toho starého, aby jsme si připomněli. Tomáš Řepka jde životem. Bude čtvrtá kniha. Vy jste napsal knížku, my děláme takový časozběrný dokument Tomáš Řepka. Tady. Ale ne, tak tohle to s těma projevama nějaký pochvaly a toho, že tam napíše někdo něco lichotivýho, no tomu se nedá zabránit, proto nedá. Se tam ty fotky dávají. Tomu nedá. Pardon, vy prý ho máte zamčený, ten Instagram už. Já jsem si ho teď na chvíli zamkla, protože aha, nebylo to proto, že tady... Ne, to ne. Nás jenom oba dva vlastně zajímalo, jsme se ho zamkli. Jak se ty lidi budou přidat, nebo jaký zájem bude o zamčený Instagram? A on je enormně větší, než když je otevřený. Je, jo, takže co s tím dělat, když on je zájem, že je zamčený, a když ho otevřete, tak to asi klesne? To ne, já se přiznám, že pro mě Instagram je i nějaká forma teď přivýdělku, plně na rovinu, prostě je, mě to generuje docela hezký, i když malý samozřejmě peníze měsíčně, že se nechci srovnávat. Co mi líbí ta věta, hezký, i když malý. Je to dobrý přilepšení k tomu, že se starám o dceru, tak je to moc fajn. Takže jsem si dělala takový sociologický průzkum právě, protože některý lidi se nechtějí aktivně přidat, aby člověka sledovali a přitom ho pokoutně sledujou. A když si Instagram zamknete, tak najednou zjistíte, že oni vás sledovat chtějí a protože už nemůžou veřejně, takový to estebáctví český, tak najednou se přihlásejí k tomu a to je to, co bylo pro nás zajímavé, že jsme si ho na 3 dny zamkli a nevím, začalo mě sledovat o 10 000 víc lidí, takže myslím, že si ho zase odemkneme. A vy ho máte taky zamčený? Taky. A oni tam spekulují, jestli vůbec píšete ty příspěvky vy? No. Já vím, no, píšu, no. A vy tam píšete tohle, píšu já a říkám, no jo, no to tady píšeme všichni, ale teď jde o to, jestli nám to věří. Ale jako
Ale je mi to úplně asi jedno, jestli mi to věří nebo ne. Vy to víte, že to je, ale oni se tváří, že jako to neumíte, že vás tomu nutí Kateřina. A já nevím, kde nabrali, ten pocit, jakože neumím psát, nebo jakože bych nesložil jednoduchou větu, nebo já fakt nevím. Naopak, já bych řekla, že on je větší Instagramista než já a my máme Instagramista? S nadsázkou řečeno, jo, ale my máme ještě navíc takovou dohodu, že my si prostě do mobilu vůbec nelezeme, jakože vůbec, že neexistuje, ani bych přijala já jeho hovor z jeho telefonu, prostě neexistuje, jako to nějaký páry dělají. Jak přijala Tak třeba, hovor? Když je ve sprše a někdo volá. No, tak se podíváte jenom do toho a jdete dál, ne? Ani se nepodívám a ani bych to nevzala, i když třeba Tomáš sám někdy řekl, je, tak to vem a to tak, i kdyby to byla jeho maminka. Nebo no ale pozor, on sám říká, že je hlídač. On je hlídač mnohem větší, právě že naopak. On se podívá, kdo právě, volá, že je to naopak, jako tady je to... Já bych ještě dodal jednu věc. OK. Hned, jak jsem... Je strašně krásná věc, když jste úplně... Já jsem teďka strašně svobodný člověk v tom smyslu, že kdekoliv můžete položit telefon, tak víte, že ho tam můžete nechat. To je strašně, jakoby... Zatímco dřív? Ne v tom druhém, ale v tom prvním. Pořád jsem si ho schovával, pořád jsem ho někde měl, pořád, jo, ale... A proč? Teďka... Jako, protože no, jinak by zmizel? No ne, no, že... Kvůli těm holkám. Kvůli holkám, že jo. Kvůli, no, takhle. Že mi vypisovali a tohleto. No tak to vidíte, jak byste žil to... člověče, a teď byste to upsal druhým? To bylo ale v prvním vztahu. Já vím, no ale tak můžete být vy s někým ve svým čtvrtým vztahu a on v prvním. To je pravda. Takže má právo na to si projít. Víte co, já si myslím, že u mě, a každý to je, má to individuálně, ale já jsem si to prošel, prožil, něco jsem zažil, vyzkoušel jsem si úplně všechno a nějak jsem zmoudřel a je to za mnou, no, všechno. A ještě bych chtěl doplnit, jako aby to nevypadalo, že jsem kňoura, jo, že kňourám, jo, to vůbec ne. Ta kniha, v té knize nakládám i sám sobě, jo, takže... To jsem viděl, jo. To není jenom, jakoby, ona má jako že mě celý svět ublížil a to vůbec... Ne, to já jsem se koukal, ano, to tam je taky zachycený, nebo to, že si tam, jak si dáváte za vinu ledacos a tak dále. No a tak teďko to vypadá nadějně. Tak vy tak nadšeně, ano. No, jste měl takovou unavenou hlavu, jako mané. Ne, já jsem si na ten mikrofon dal. Ne, samozřejmě, no. Jo. No tak ale co víc vám může jak si poskytnout tu bariéru před tím vším okolím, než když vám dvěma je dobře? Samozřejmě, tohle je pravda, nám je fajn a my si to užíváme a zaplať pambu za to, že jsme se potkali a díky Kačky jsem se z určitých věcí dostal dřív než obvykle, ale a samozřejmě za to je velký dík, ale prostě, když žijete svůj život, tak jak říkám, potkáváte ty debily každý den, jo. A tak nechtěl byste se přestěhovat? Tam bych potkával taky tady. A to je rozesetý všude. Rozesetý, ale víte co, ono nám přijde, že my žijeme hezký život, je to úžasný a najednou něco vyběhne, ano. A pak něco a pak něco. A řeknete si, já na to reagovat nebudu. Ono, ale jak říkám, ono se to pak hromadí a kupí. A pak jako už to nejde. Ne vy, jako... Ale ne, to já vy. Já se teď raduju, že nejsem dobrý sportovec, ale... Dobře, tak vy jste jich měl víc, tak to pak jako... Ale taky, bacha, musím říct, že to samozřejmě je to i moje vina a člověk samozřejmě toho člověka neodhadne hned, ale zjistí to, až samozřejmě dostanou tyhle ty věci a o to je to pak smutnější. No, no a Kateřino, z hlediska té nezvyklé kariéry u muže, že jo, takovýhle aktivní fotbalista, tak dále, jsou tam nějaký problémy s takovým sportovcem doma? Jako třeba, že kope do dveří, nebo já nevím. To ne, on je úplně obdivuhodně klidnej, Tomáš. On je doma klidnej? No já byla, totiž tak, já než jsem s ním šla poprvé na rande, tak jsem si na YouTube našla všechny ty videa šílený. Tyhle ty blikance? Přesně to. No, a ještě takový, jak nějak bije do té kamery, jak bije toho kameramana, nebo jak hází ten míč. No, nebo jak hází ten míč zblízka na toho spoluhráče. No, já jsem vždycky na to koukal, že jsme vteřinu od vraždy. Jo, přesně. A strašně jsem se bála, takže jsem si na první rande sebou vzala kamarádku, kterou tady dokonce dneska mám. Aby vás jako mrtvou otáhla potom někam. Ne, že máme signál, jsme měli domluvený, že tam přijdeme, dáme si s ním kafe, ono to nebylo, že jako rande, to bylo taky první setkání. A že když jako na ní mrknu, tak se zvednem, řekne mi, my něco akutního někde máme a odejdeme spolu. Volali, že se mám vrátit domů. No. Tak něco. No, ale on byl strašně klidný, v pohodě takový mírný, tak jsem udělala jiný gesto. To znamenalo vypadni ty.
A odešla Renata. To na mě dělali kluci vždycky. No, v podstatě máte pravdu. No a od té doby jsme tak nějak spolu a Tomáš je úplně klidnej. Máte pocit, že nějaká kategorie žen specializovaná na tyhle sportovce? Co to nemyslím. Ne? No, to náhodný, ne? Ale oni to tak popisují podobně, ten život s tím sportovcem. Tak zlatokopky do momentu, kdy má ten sportovec peníze, se starají, mám pocit. Tohle, no jasně, tak tohle, jo, ale... A vy jste měl zlatokopky v tom období, když jste kopal zlato? Pár jich bylo, ano. Pár jich bylo? Ano, ano. A můžu se zeptat... Která? Ne, která. Co to stálo? Hodně. Stálo to hodně jo, peněz. Hodně peněz? Bo skutečně oni to umějí takhle? Mm. A jak jste o ně přicházel, to mě zajímalo. Myslím o ty peníze, ne o ty zlatokopky. Jo. No o ty zlatokopky jsem přicházel, když ty peníze došly. No to chápu, ale, to si umím. Ale jak oni to mají vymyšlený? Oni to umějí. A jak to dělají? To jsou intriky, oni to umějí namotat a omotat. A jako mluví hodně, nebo to, a do toho se vám hrabe v peněžence? Přesně, no. Získá si důvěru a pak... Vydáte karty, bezmezně všechno. Věříte a pak nekoukáte a... Byt prázdný, účet prázdný, všechno prázdný. Barák prázdný. A ona jako bez loučení odcházejí? Bez skrupulí. Úplně bez skrupulí. Jako přijete domů, holej, tam taky ní. Ani pozdrav, ahoj, obrala jsem tě. A čemu se divíš, jako? To říkáš panu Krausovi. No ne, jako ne. Říkám, jako... Ne, mě ne, ne on jako, to říkám jako... Já s ním soucítím. Ne, ta zlatokopka říká, čemu se divíš, no. A kdybyste teďko si tak jako mohli nakoncipovat, co byste potřebovali, co by se... K tomu, abyste měli jaksi ten život ještě klidnější a spokojnější, co by to bylo? Chybí vám něco? Asi míň debilů, no. Míň debilů? To nevím, jestli vyjde, hele. Já vím. Každý, tak... Ale je na to jednoduchý řešení, nevšímat si jich. Tak přesně. To je pravda, ale říkám, každý má máslo na hlavě a řeší ty druhý a to mě strašně mrzí a... No tak dokud vás to mrzí, je to dobrý, a vás to pak rozčílí, jako, že jo? Když se to stupňuje. Ale... Když se to stupňuje. No a to určitě vy, když se to stupňuje, že jo? Protože když se to opakuje, tak se to pro vás stupňuje. No, no ale oni to sami dělají, že jo? No mně je to třeba úplně jedno. Ale někoho to sere řepka. Nevadí. Já už nekoukám. No je dobrý, cože? Nic. Že nám řeknete? Já nekoukám. Jo takhle, jo. On říkal, že nám řekne, to znamená, to musíme vypadnout. Já říkal, že nekouká. Že nekouká, ne. Ale tak ještě... Kateřino, škrábejte. No. Ale... To je takový trialog teďka vlastně. No tak není, ale jako já to hlídám a... Ne, dobře. Není to tam úplně jako načechraný, no. Ale dobrý. Máte pití, všeho dost. Jo. No, možná mu lezou na nervy ty zvuky. Tak já zkusím jeden, který ho uklidní třeba. No. Cikáda. To je dobrý. Ještě. Ne, to je vstávací, to je blbý. To je slabý, no, tomu leze na nervy, dejte tu cikádu ještě. No, to je dobrý. To je dobrý. Tohle máme, když bude krize, tak jdeme na to. Dobře, OK. Na cikádu. Domluveno. No a bylo něco, nějaký zvuk, který jste dřel dlouho třeba, vyloženě dlouho, jako třeba měsíc, nebo to chvíli zkoušíte, jde. Zkouším, co jde a co nejde, tak to vylepšujete, když to nejde, no. Prosím vás, vy jste se věnoval muzikálům všemu, teď jste na této experimentátorské cestě, jezdíte s tím, že jako s pořadem. Mm-hmm. No a je ještě kam experimentovat? Jako, já si myslím, že třeba experimentovat se dá ještě v tom smyslu, že ne tenhle program, ale tenhle styl vlastně, že se všechno vytváří hlasem, že se dá to postavit i na té bázi té improvizace, jako to dělá To není můj telefon. To je asi Kateřiny. Nechcete tam proto dojít, Tomáš? No. Ale ona ho dala někomu, ať ho hlídá, tak možná už to vzal. To je ten druhej, o tom on neví. Ale... No takže se dá postavit třeba, nebo dá se postavit program, který vlastně, no to se nedá ani ale postavit. Ale tak počkejte, vy tak budete zpívat, abyste na tom dobře takhle, mobily, počítače. Právě že špatně, no. Já jsem postará, paradoxně nejsem tak starý a jsem stará škola.
Já moc jako počítač. Máte to moc rád. A Kateřina? Počítač normálně, nějak, já nevím, tak asi jako každý uživatel. A ty máš iPad, ne? Máš mám iPad, no. Ono má jenom, aby tomu říkat, jinak ho nepotřebuje. Nebo, aha. Tam sleduješ sportovní a sportovní zápasy, no. Jo, že na koukačku na zápasy. Hele, chtěl jsem vám taky kondolovat ke Spartě. Jste hodnej teda, no. Co tomu říkáte? No, je to bída, no, je to špatný, no. Stračatela tam udělala teda... No ten by si s váma popovídal, hele. A víte, že jsem chtěl tam normálně přijet a vysvětlit mu to. Tam chtěl přijet, chtěl to tam dát do pořádku. No, jako vysvětlit mu to, no. Jo. Kolikrát na to potřebujete, abyste to vysvětlili? Ne, ona, italština je úžasný jazyk v tom, že ono je lepší na nějaký výrazy a na pochopení než čeština, co se týká těchto výrazů, takže... To by šlo rychle. Bylo by to rychle, on by to pochopil rychle. Rychle, jo. No, no a tak co s tím? Jako co s tím? Co si o tom myslíte? Teďko je to špatný, no. Spoustu peněz utracených, nešlape to, lidi jsou naštvaní, fanoušci jsou rozděleni na dva tábory, je to blbý, no. Hodně blbý. Nevím. No tak hele, důležitý bude, když vy to budete mít dobrý. Spartu bych teď nechal stranou chvíli. A vy to budete mít dobrý, kdy myslíte? Jako, že budete mít pokoj? Já, jako by, ten pokoj máme, ale jako... No ne, tak nemůžete být furt takhle podrát. Aha. Třeba právě ten... To prostě neumím udělat tak důrazně, aby to znělo skutečně jako ale ty hele, dřívka. Vy na tomhle zvuku zbytečně lpíte, on není. No, není efektiv, on není tak důležitý, no. No to vůbec, teď jsem línej, ale... není to, jako když se povede zas taková pecka, to není tam ten, co jste dělal, byl daleko lepší. Ale to je taky, protože vám to jde, tak vás to tak nebaví, jako ty, co vám nejdou. A vy prý jste takový perfekcionista, jo? No, tak předá jak to jako... v čem asi, no. Tak je třeba ve vztahu nevěda vadila by vám. Vadila. Vadila, jo. To vadí asi každému, že? Já nevím, o čem jste si tady povídali, protože já jsem stál připravený vzadu, já jsem neslyšel. Ale teď jsme slyšel jsem, jak se lidi smějou, tak jsem... Tomášovi jsme teď zvedli náladu. Dobrý. Ne, tak já se ptám jenom, protože třeba perfekcionisti zase mají problém s tímhletím, že ten vztah tím je taky perfektní. Hmm. No, tak jako... Vztah je vztah, muzika je muzika. Já jsem perfekcionista v hudbě nebo ve vaření třeba. Vy jste ve vaření, vy vaříte doma? Mm. Já jsem byl dokonce na kurzu u Zdeňka Polorajcha. A vy vaříte jako kompletně, pán veme všechno, talíře, sejtka, takový ty... No, jako trchtýře, měchačky, šlehače, všechny takovéhle věci používám. A co si třeba uvaříte? Teďka mě baví hodně thajská kuchyně. No. A vy si uděláte celý jídlo a pak si sednete a jíte ho, jako by se nechumanilo? No, když bych měl vařit jenom pro sebe, tak nevařím, to mě nebaví. No, to já potřebuji, taky... aby tam k tomu já, někdo byl, kdo to potom sní. Já to mám podobný s tím rozdílem, že já nevařím ani pro nikoho. To nebaví ani pro mě, ani pro kohokoliv jiný. Ale rád jim teda, ale že bych vařil, to si neumím představit, jako, a ještě jako ty kráječky, to začnete a teď víte, co je před váma. A my no. Dáte tu cibuli a na konci má být to jídlo, kde vůbec a ta je v takovém dezolátním stavu a to je... Půl dne a pak... A je po vše. Život pryč. Kolik je hodin? Já jsem mrtvej, aha! Cibule furt ještě. No a cibule ještě tak jako, ne to, ne tak to mě ne to. Ale to je zajímavý, že si takhle jako umíte vařit jako pečlivě. No, mě to baví, já u toho si odpočinu vlastně hodně. A vy jste z Jablonce, že jo? Ano. Jezdíte tam někdy? To tam trošku znám. Jo? No tak já znám Liberec spíš, ale Jablonec taky trošku. No tak Liberec, no. Co jste chtěl říct o Liberci? No, z Jablonce taková... do Liberce jezdí tramvaj no to všichni a Liberec, víme, Liberec no. A Jablonec má mezi sebou vztah něco jako Praha Brno. No nebo, no ne, a Hradec a Pardubice. A ne, nebo tak. A to je zajímavý, že v Česku jsou tyhle dvojice měst, co se, no. Jak se štajgrujou, že jo? No, ale... Jakmile jsou dvě města blízko, tak se hned... No a jedno je trochu menší a druhé je trochu větší. No a co se říká v Jablonci o Liberci? Nic. Nic, škoda mluvit. To je bezvýznamný město, jo? No. Ne?
Já nevím, my jsme nějak nikdy Liberec blbě nebrali, protože my jsme tam jezdili nakupovat, když bylo něco potřeba jako většího. Tak Jablonci není co, že? No, tak jako to my v Liberci vždycky věděli, no. Že. Ale studovat jsem jezdil do Liberce a tam je zajímavý, že tam se jezdí tramvají právě z Jablonce do Liberce. Já vím, jako dítě mě to fascinovalo, že mezi městama jezdí tramvaj. Půl hodinka u dolíčkama, lesíčkama. No a tak... Dobře. Jo, tak až řeknu. Tak hej. Já chci víc zvuků, jo. Dobře, můžete. Ale teď si dám první takový základní, jako. Dobře, tak jo. Chtěl bych, aby se tam hodně opakoval potom. Bude. Můžu vám to zaručit, pane Kraus. Tomáši, máte něco? Ne, pohodě. Tak jo. Tak myslíte, že mám dát... Máte nějaký rytmus třeba, který byste chtěl, jako tempo nějaký, nebo... No to bych určil pak během toho zvukovosti. Dobře. Počkej, jsem si myslel, že... Tohle mám dělat. Dobře, třeba. Tohle je dobrý. Ten je dobrý. Tak. Jsi to slyšel někde? Slyšel jsi to někde? No, já ho dělám trochu jinak. Já ho dělám podobně s bráchama. Ne. Jsi slyšel někde? No to je hovno, dobrý, pojď. Tak jo. Tak já to zapnu a jak to zmáčknu, tak začnete nahrávat, no, jo? Já si to padu pomalejš. Dobře, není, no pomalejš, to je lepší. Kretne. No. Opravdu. A zeptejte se, jestli se skutečně vnímá jako... Nebo jak vnímá tu svoji českou identitu nebo moravskou? I'm very proud to be Moravian, but I'm more proud to be half Czech and half Maori from Nova Zealand. It's my heart, my roots. To je jeho srdce, jeho kořeny. Je velmi hrdý na to, že je Maoravák, je velmi hrdý na to spojení. On je Maoravák. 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 První, the first. První Maoravák. Jo. To je vlastně pravda, Mauravák. Ano. No a on tady vystupuje a zároveň jaký... Tady si ukážem, tady bude haka, že jo? Jo. Tak tady, abyste věděli, co máme před sebou. Tak a teďko, jestli by nám Frank vysvětlil trošku, o co jde. It means simply to bring out the spirit and the fire of your soul. To jednoduše znamená vytáhnout ven ze sebe to oheň duše. Oheň duše, ano, děkuji. Tak já vám to přehodím, přeložím. Jste moc hodný, děkuji. Já rozumím. Já taky. Ne, ale oheň duše, no ale tak to byl nějaký bojový takový tanec, pokřik. Ano, in the old days it was a war dance, and now we do it for celebration, not to separate the people, but to unite the people. Aha. Ze starých dob to byl váleční tanec, ale teď to tančí proto, aby ne ty lidi rozdělovali, ale spojovali je. No to my tady potřebujeme právě. And we need it here. My jsme tady trošku rozdělení a myslím si, že tou hakou bychom se mohli dát dohromady. We're a little bit separate, so haka could bring us together. To je pravda, and that's the reason with 16 seats in O2 Arena, with Chinaski, it was also history, protože it was the last time Chinaski were together as a group. Skupina. To je pravda, pak se rozpadli, no. Jo. Pohad se hned. Že to úplně není, asi záruka se na to nedává, no. Vzali haku a pak už se nechtěli vidět, ale... jestli si myslíš, že to tady můžeme lidi trošku naučit? Can you teach people here haka? No? Yeah, we'd love to. But můžeme začít. Jo. Vás to baví tohle, že jo? No, hrozně. To je moje poslední hlavně, ona ta turim končí, takže vy jste poslední člověk, kterého budu tetovat. To je... Jo, jo. A už jste to předtím dělala, jo? A to párkrát, jo? No. Párkrát, jo, no, člověk to nikdy neumí pořádně, že jo? Tak, mám další příležitost trénovat. Jo, jo. A tak zatím si nikdo nestěžoval. Jo, no tak třeba si nestěžoval, protože byl mrtvej, víte, no, ale to nevadí. Jo, takhle to bude. Jo, no. To vlastně, no. To je takový Gutenberg systém, jo. Ano, přesně tak. Nejdřív barva, pak přitlačit, takže ano. Jo, je to vlastně knihtisk na držku, no. It's a,
Printing the books, je. No. A tak zatím si nikdo nestěžoval. Jo, no tak třeba si nestěžoval, protože byl mrtvej, víte, no, ale to nevadí. Jo, takhle to bude. Jo, no, to vlastně, no. To je takový Gutenberg systém, jo. Ano, přesně tak. Nejdřív barva, pak přitlačit, takže ano. Jo, je to ano. Vlastně knih tisk na držku, no. It's a... So printing the books, je. No. Tak, a teď ještě... To děláme všechno, aby jsme Řepkovi zvedli náladu. Funguje to? O 20 minut později, teď si sundejte sako. Ano, sako. A konečně stehínka. A tak ona to není tak těžký. No, bude to trošku zaprasená, to se nám nic dělat. A tak, čím se to smývá? Vodou, mýdlem. Jo, ale jako funguje to, nebo to tam zůstane, jenom se tak jako... No tak v první fázi budete mít černou hlavu. Úplně, jo, ne? Díky. A první fáze je týden nebo měsíc? 5 minut. Jo, tak to no. Jo, že já bych tak. Zůstal doma, když tak jako černou šek. Dobře, mohla bych vás poprosit zase. Jo, pojďte. Děkuju. Děkuji. Tak, ještě ten pásek, aby to bylo dobře. Pásek, jo. A co s ním budeme dělat? I think it's stačí. Stačí? Stačí? Jo, stačí. Drží to? Moc ne. Abych neměl povadlou sukni, jako. Dobře. No, nevadí. Nejhorší sukně na půl žerdi, jako. Padá mi. Tak když jdeš tam. Šlapka z Mejdanu, jo. Tak, jo, držím. Kde je to? Ještě prosím, ten. Šišmarja. To je to. But you have to do a double tie on it. It needs to be brought right around. Right around? Yeah. Okay. Tak jednoduchý to je, ne? You need to bring it tighter. Že to mám zavázat těsněji? No, víc, no. Nalivo. Can you hold it, please? Jo. Tak. Dobrý? Ano. Jo, takhle vy se no, musíte no, takhle to... Jo, tak. Ta spolupráce probíhá. Tak. Tady už to zavážu já. Dobře. Tak. To je lepší. To je lepší. No a teďko ten pásek. Uh-huh. To potřebuju. Tak, ještě ten pásek, aby to pásek, jo. Uh-huh. A co s ním budeme dělat? I think it's stačí. Stačí? Stačí? Jo, stačí. Drží to? Moc ne. Abych neměl povadlou sukni, jako. Dobře. No, nejhorší sukně na půl žerdi, jako. Padá mi. A když jdeš tam. Šlapka z Mejdanu, jo. Tak, jo, držím. Kde je to? Ještě prosím, ten. Šišmarja. To by bylo. You have to do a double tie on it. It needs to be brought right around. Right around? Yeah. Okay. Tak jednoduchý to je, ne? You need to bring it tighter. Že to mám zavázat těsněji? No, víc, no. Nalivo. Can you hold it, please? Jo. Tak. Dobrý? Ano. Jo, takhle vy se musíte no, takhle to... Jo, tak. Tady spolupráce probíhá. Tak. Tady už to zavážu já. Dobře. Tak. To je lepší. To je lepší. No a teďko ten pásek. To potřebuju. Žena se zasnoubila s lustrem do postele, chodí spát s jiným. Tvrdí, že je objektosexuálka. To je další, co se na nás řítí, přátelé, objektosexuálové. Já chodím s jednou peněženkou, ale zatím se jen oťukáváme. Dnes pohřeb až zítra.